Takže přátelé, je tady Švancio Kilečko, nemůže se to samozřejmě týkat ničeho jiného než mistrovství světa. A je to jednoduchý, je to jak když Švanci chodil do škole, samá dvojka, celý semifinále. Argentina postoupí, Brazílie postoupí, Francie postoupí a Portugalsko postoupí. Tak jsem to tam bochl ve Fortunce, přátelé, mrkněte na to a každopádně vám říkám jednu věc. Toto je vítězný tiket.